čistíček, no, co nám nesete. Tenhle ten křáp ti nešu. Tenhle křáp? Strčit to celý. Ale no tak, no tak, štorc, nebude tak zle, tak... Co s tím máme? Nějaká jako reklamace? Reklamace, to si píše reklamace. Reklamace, a počkejte, tadyhle to... Koupil jste to vůbec u nás, no, já si to pamatuju podle křivky, jste to tady vychválil. Dobře, já si vás taky pamatuju, samo sebou, ano, je to naše zboží. Já tady zboží. Vypláznu 25 tisíc za pilu, to mi tady vyprávíš, jak s tím pořežu denně 8 kubíků. No. Já pořežu maximálně 3 a jsem stahanej jak samice, ty. Jo, 3 kubíky. Maximálně. Prosím vás, při tomhle výkonu s tím 8 kubíků denně udělají důchodce, no, počkejte, já se to teda vrknu, no, ale... Tady. To je snad v pořádku tenhle stran, vidíte? Počkej, co to vrčí? Ježiš. Co to vrčí? Co to vrčí? Pro boha, kapes, to je normální, to musíte nastartovat, to je motor. To je na motor. Vy jste s tímhletím uřezal 3 kubíky. Jasně. Jak jste to dělal? Normálně, takhle. Ukažte. Ježíš, kápadejte toho, prosím vás. Si k tomu příště laskavě přečtěte návod, to máte v pořádku. Reklamace se zamítá. Tak děkuju. No. A shledanou, nebo radši s Bohem. Jo. Ale tamhle jsou dveře. Jo, tady. No. Bože, to je dneska materiál. Motorový. Za 25 tisíc si koupí krám. A on si nepřečte návod. Je to možný, tohleto? Nenechal jsem tady brýle. Ne, nenechal, děkuju, nashledanou. Přátelé, je to složitý. Ale upřímně řečeno, my denně máme nové a nové předpisy, nové a nové zákony, a kdo se v tom má vyznat? K tomu nám návod nikdo nedá. A tak jsme si my Češi vymysleli takovou obranu. Když už ty předpisy nechápem, tak jsme se je naučili šikovně obcházet. Vemte si, nový předpis je, že na přechodu musí řidič vždycky dát chodcům přednost. To je jasný předpis. Ovšem má malinký háček, neplatí to pro tramvaje. A tak jsme si v té další ukázce vyzkoušeli takovou zajímavou věc. Přijeli jsme na přechod s autem, které ovšem zvonilo jako tramvaj.